Ahoj. Tak já bych začal hodně zostře, bez nějakých úvodů se vás zeptám na tu otázku, co tam mám v tom titulku. Když jdete na nějakou konferenci nebo nekonferenci a něco si tam zapíšete, nebo můžete se přihlásit, kdo si něco zapisuje, třeba dneska. Dobře, tak třetina. A kdo si věří, že se k tomu pak vrátí ještě, k tomu, co si zapsal? No, tak všichni, to jste dobří. Já teda za sebe jsem patřil do té druhé skupiny, fakt jako jsem s tím měl problém. Prostě jsem psal, jako jsem taky poctivec, jsem psal, ale nevracel jsem se k tomu. Jako celé mě to štvalo, říkal jsem si, sakra, jsme ajťáci, prostě zabýváme se zpracováním informace, uložením, aby jsme z toho něco měli a prostě to nějak nešlo. No. A nešlo to proto, že ty zápisky prostě byly špatné. Že mě to vůbec nalákalo se k tomu vracet. Nebyly prostě pěkné, byly jako strukturované, to, co chtěli, jak to chtěli jako učitelé třeba ve škole, a ne jak jsem to chtěl já, byly nějaké nečitelné a tak dál. No. Pak jsem si řekl, dobré, no, to bude tím, tak udělám si lepší zápisky, ale zase to žralo strašného času. Takže jsem zjistil, že je tam potřeba nějaký trade-off mezi tím udělat a jít na to jako asi správně. No. A před pár lety jsem narazil na nějaký jako systém, který od té doby používám a myslím, že jsem mi osvědčil, tak třeba bude nějaký zajímavý pro někoho. Ten systém jsem nevymyslel já, jmenuje se tady takto, jak je napsané. Neana, vymyslel to David Gruber, možná ho někteří znáte, to už takový veterán v oboru soft skills. A napsal spoustu knížek, kurzů, já jsem u něho taky byl, jako určitě můžu jenom doporučit. A tady ta metoda Neana vznikla tím, že on školí takzvané racionální čtení, nebo taky se tomu někdy říká rychločtení. Tam je cílem, abyste se naučili číst rychleji nějaký text, ale s tím, že to, co si z toho odnesete, aby nebylo menší, než když to čtete normálně, aby to bylo třeba i větší. No a tam se potom ta rychlost nebo ten čtenářský výkon, jak on tomu říká, se musí testovat. A to se testuje takovým způsobem, že dostanete neznámý text, ten si přečtete, stopne se vám čas. A potom abyste prokázali, kolik procent jste si z toho třeba odnesli, tak jednak odpovíte na nějaké otázky a napíšete nějaký stručný výtah z toho textu. No a takový ten formát vlastně toho čtenářského textu, tak to je potom ta struktura těch poznámek, kterou za chviličku ukážu. A tady ještě bych k tomu chtěl říct jednu věc, proč se to vlastně jmenuje neučit se a naučit se. A je to proto, že ten, aspoň to říká ten Gruber, že on na to přišel, že to byl takový vedlejší produkt, že když on jako zpracovával tady ty testy pro jiné lidi, tak jako zjistil, že v tom průběhu, jak se zabýval tím textem a říkal si, z čeho by mohla být otázka, ta testovací, takže se to vlastně jako naučil. A super je to v tom, že tam nefunguje žádná prokrastinace, že on neprokrastinoval, protože říká, já se to nebudu učit, já jenom zpracovám nějaký test pro někoho, já se to neučím, no, ale pak vlastně zjistil, že to uměl, no, takže to je jako benefit. Ale je to maličko jiný use case, než který teda já používám. No, dost bylo teorie, tady bych vám to chtěl ukázat na praxi, teda to je jedna, doufám, že se to dá přečíst. To je jeden příklad jedné mé poznámky, teda v té mojí knowledge base, je to od Jakuba Vrány nějaký blogový text o ukládání hesel. A tady bych právě dokumentoval ta poznámka na jaké si dělí části, takže první část je jasná, to je nějaký odkaz na ten zdrojový článek, nějaký link. Druhá věc je taky asi celkem jasné, to jsou nějaké hesla, jako my ajťáci si tady můžeme říct, že to jsou tagy, prostě to známe všichni. David Gruber říká, že ty tagy by měly být takzvané odpovědi na ty K otázky, takže jako kdo, kde, kdy, co. Třeba tady máme kdo, takže napsal to jako Vrána, otagujeme si to tím jménem, kde, našel jsem to jako na jeho blogu, který se jmenuje tady PHP triky, co jsou témata, prostě je to o heslech, je to o hašovacích funkcích, nějakých migracích a tak. Další část je hlavní myšlenka, to je asi můj jako nejoblíbenější tady část.
Tam cílem je jako zhrnout opravdu key message toho článku ve třech větách. Máte na to jenom tři věty. A ještě on říká, ve většině případů se hodí takový pattern těch tří vět, že první věta je problém, druhé řešení, třetí jsou přínosy z toho řešení. Takže tady máme, problém byl, že uživatelé si často nejsou schopni pamatovat silné hesla. Řešením je, že uděláme nějakou chytristiku na serveru, aby to vlastně jsme to po nich ani nepotřebovali, si vystačíme se slabším heslem. A třetí, ten přínos je, že teda znepříjemníme práci útočníkovi. Tak a poslední sekce jsou takzvané zajímavé detaily. Tam prostě patří všechno z toho textu, co se nevyšlo výš tady dosud, třeba do té myšlenky a do těch tagů, ale jako stojí za to si to zapamatovat. A jako dost tady ty detaily se nejvíc blíží takovým těm klasickým poznámkám, ale co je tam ten rozdíl, to asi vidíte. Tam je klíčové, že je to rozdělené do jako dvojic otázka-odpověď. A to se mi strašně usvědčilo v tom, že když já jsem měl nějaké ty své špatné poznámky, tak to byly nějaké body a jako dost často já jsem ztratil ten kontext. Jako proč jsem se ztratil, ten kontext chyběl a to jsou super ty otázky, že když vy tu otázku jako dobře sformulujete, tak tam vám nese ten kontext. No. Jinak tady těch dvojic otázka odpověď tam může být jako libovolné množství, jak si to zaslouží ten text, jak je dlouhý, jak je zajímavý. Já mám poznámky, kde mám tři ty otázky, mám jich, kde jich mám 50, prostě, takže záleží úplně na vás. Ten jenom teda drobné summary, co jsem říkal, ty hesla ideálně by byly ty K otázky. V té hlavní myšlence dost často se hodí ten patent, problém řešení, přínosy a ty detaily je, mělo by to být vždycky otázka, odpověď. To ještě takové tipy jako z praxe, jak to používám, na co jsem přišel, tak jako hodí se to na nejrůznější žánry, samozřejmě nějaké online kurzy, nějaké články, konference, z filmu asi ještě žádnou nemám, ale jako dokážu si to představit, že bych si ji napsal. Samozřejmě, když mám nějaký jako dlouhý útvar jako knížku, tak to člením třeba po těch kapitolách nebo po dvou kapitolách, si udělám jednu poznámku. A teď asi takovou věc, kterou jsem ani, kterou nemám toho Davida Grubera, ale na tu jsem přišel sám jako svoji praxí. A zrovna s Ondrou Chaloupkom jsme to narazili při snídaní, takže Ondro, pozor. Je to takové moje workflow, jak to vlastně dělám. Jo? Když tu třeba dlouhou kapitolu knížky, tak jako kdy je vhodný čas si psát tu poznámku, abych tím nebyl vyrušovaný, abych jako nestratil tu nit. Tak jako takovým pokusem omyl se mi osvědčilo, že během toho čtení si třeba do telefonu píšu jenom ty otázky. Už jako si jenom nepíšu tu odpověď, protože tam je nebezpečí, že začnu opisovat tu knížku. A tak píšu si jenom tu otázku, jo, to mě se nezdrží a jdu dál. A když dojdu třeba na konec té kapitoly, tak tam si jako odpovím na ty otázky a většinou to ještě mám tak v hlavě, že ty odpovědi si jako pamatuju. Takže to je v pohodě. No. To je taková první fáze, že mám ty otázky odpovědi a ty když si zase jednou dvakrát přečtu, tak to mám celé v hlavě a už jsem schopný formulovat tu hlavní myšlenku a ty tagy a celé to dokončím. No a ještě, čím jsem začal s tím, abych se k tomu vracel, tak jsem si napsal takový velice jednoduchý skriptík, jako ty poznámky mám v Evernote uložené, mám nějakou Lambda funkci na AWS, která každý den se mi tam připojí do Evernote a pošle mi jednu z těch poznámek do e-mailu, takže pro mě je to takové úplně komfortní, že nemusím nikam chodit každý den, nemusím na to myslet a vždycky tu jednu poznámku mám v mailu a nestojí mě to skoro žádný čas. Jenom taková statistika, začal jsem to používat před těma 7 lety, za tu dobu mám asi 140 poznámek a v poslední době myslím, že mi to jde líp a líp, za tento rok už mám 20 nových. A což s tím jsem spokojený, jak říkám, nechám vás to posílat mailem, takže to opravdu čtu.
A jako co je podle mě úplně, co se mi na tom líbí asi úplně nejvíc, že fakt můžu vám říct, když na to přijde tím mailem, tak tomu věnu 3-5 minut a fakt ten článek, který jsem neviděl roky, tak prostě okamžitě mám v hlavě. Takže tak to nějak funguje. Tak jo, díky.